prosím. Díky. Neboj, nesolila jsem ho. A osladila? Ne, přinesu ti cukr. Vy jste si pořídili psa? No, vlastně jo. Já jsem jí nejdřív našel uvázenou u plotu. A potom, co tady rozkousala polovinu bytu, tak jsem ji odnes do útulku. Ale tam tu se přinesla Terka. Hezký. Jackie, pojď ke mně. Pojď dolů. No, tak tohle je všechno, co mám. Mm-hmm. Ty nosíš brýle? No, jo. Aha. Můžu taky dostat čaj? Jo,